tak co? Sedni si. Podívej. To je on. Niederle Alois. 42 roky. Místo bydliště Čulice u Berouna. Ta ženská, to je jeho manželka. Teď sleze z kola a půjde si do trafiky koupit americké cigarety. Taky si tam kupuje tikety na sportku. Už někdy vyhrál? Ne, ale ten barák, v kterém bydlí, je jeho. Kde na to bere? To se uvidí. Pozor, teď přijíždí k továrně, kde pracuje. A teď to sleduj. Ještě moment. Vidíš? Co to je za holku? Nějaká Anna Wittlichová pracuje s Niederlem ve stejném podniku. No a vypadá to, že v tom s ním jede taky. To je všechno. Zajímavý. Vytáhni roletu. Tak si myslím, že ho asi zmáčknem. Co říkáš? Já jsem pro. Jestli je naše teorie správná, tak o co nevidět, předhodíme šéfovi. Jen aby nás nepředběhli. Slyším? Ano. Provedeme. Konec. Šéf. Máte ho? Máme. A jdem na to, šéfe. Ještě dneska sem pověsíme na paty. V pořádku, spolehám na vás, mládenci. Ale to vám říkám, chci ho tady mít co nejdřív. Provedeme. Můžete se spolehnout, šéfe. Ale ještě si něco zařídím. Dovolíte? Prosím. Děkuji. Dejte mi 213. Děkuji. Reni, tady Láďa. Prosím tě, já jedu teďka služebně pryč. Mohla bys... Mám tam aspoň ještě jednu vyžehlenou košili? Nemám. Aha. Ano. No jo, no ale uznej, že bez košile jen tak. Aha. Ano, děkuju. No, co říkáš? Že jsi si nevzal za ženu služku, ale pracující ženu. Ano. Ještě. Jestli jsi věděl, že budeš potřebovat košili, tak jsi si ji mohl vyžehlit včera. Podívej se, detaily vynech, já tady mám důležitý jednání. Vrátíš se večer. Dobře. Tak ahoj. Manžel. Tady kočka, jdou na tebe, připrav se, přepínám. Tady kocour, rozuměl jsem, konec. No, ne, to nejde. Ančo. Možná jindy. Neblázni, ty o tom nemusí nikdo vědět. Vážně, nelož si, já se bojím. Počkej, Ančo. Čeho by se zbála? Tohle je přece normálka, ne? To nestojí za to. Počkej. Mohl by mě někdo vidět a... Prosím tě, kdo by si toho všimnul? Já vím. A co když ho praskne? Ale houby praskne. Stačí, když necháš otevřený okno. Slyšíš? No tak. P!
Počkej. Počkej. Či je to tady auto? No právě. Čekají ti nějaký dva pánové z Prahy. Z Prahy? Jo. A co mi můžou chtít? Nic zvláštního. Budeme struční, pane Nýdrle. Prosím. No prosím, prosím. No. Tak se podívejte. Jde o to, že jsme se na vás, kapánek, informovali a zjistili si několik podrobností. Vy jste od policie? Nikoliv. Z Prakokovu. Nábor pracovních sil. Aha. No. Tedy, aby bylo jasno, je nám známo, že tady pracujete jako svářeč a že máte výbornou kvalifikaci. Tak jsme přijeli, jestli byste nešel dělat k nám. Jo, tak. A proč jako? Co bych z toho měl? Správně. Jaké tady máte platové zařazení? A3 proč? Dáme vám A2. Navíc odlučné čtvrtletní prémie a ubytování hotelového typu. Dále nabízíme výkonnostní příplatek, 1000 korun náborové prémie a rekreaci u moře v Jugoslávii. Co vy na to? Sakra. To by nebylo špatný. Co říkáš, Božka? No, co bych měla říkat? Že z toho nebude nic. A proč? Protože nebudu celý týden sama čučet v čulicích. Moment, paní, co byste čučila sama v čulicích? Manžel se vám každou sobotu a neděli do čulic vrátí. No. Ale děte! Když bude čučet v čulicích, tak si zase neviděla. Tak tohle to já znám, bydlení hotelového typu, jo? V Praze, jo? Kde jsou sami ženský s takhle krátkýma sukněma. Tak to já moc dobře vím, jak by to dopadlo. Nic, zůstaneš doma! A ty balanaře z Prahy, pošliš ale štando, pere zpátky! Haló, paní. Počkej. Máte trochu žárlivou paní, že? Co máte těžký, pánové? Já bych za ty prachy do Prahy šel. Ale sami to vidíte. Kde pak? Ne. Měl bych doma peklo. Peklo říkáte? Peklo teprve bude. Jdi hlídat dveře, prosím. Já. Co je? No, to hned uslyšíte. Co se děje? Tady. Ne, to nejde. Možná jindy. Ančo, neblázni. Ty o tom nemusí nikdo vědět. Vážně ne, Lojtíku. Já se bojím. Čeho by se zbála? To je přece dneska normálka. No tak. To nestojí za to. Mohl by mě někdo vidět a... Ne, prosím tě. Kdo by si toho všimnul? Já vím. Ančo. A co když to praskne? Houby praskne. Stačí, když necháš otevřený okno. Slyšíš? No tak. Ne. Až se rozvedeš, Lojtíku. Tak, dobře. Ale do té doby budeme spolu chodit furt jen tak. Pusa a nic víc. Tak, dobře. Ale přijď až po 9. To už máma bude spát. Pro boha, vypněte to. Tak co? Takový haničky, jako je tahle, najdete v Praze taky. Co ode mě chcete? Abyste nastoupili jako svářeč u nás, nebo tuhle legrácku přehrajeme vaší paní. No? Bacha, už se vrací. Čekáme. Tak jo, já to tedy beru, šéfe. Thank you.
máte to pivo? Pivečko, zima. Sejra. No jo, Jiřínka je hodná, tady je moje zlatíčko. A 3 koruny na spátek. Jiřínko, to je dobrý. Děkuju. Tak co? Co by bylo? Zlatíčko, můžu se tě na něco zeptat, co? Na co? No tak jenom, co děláš dneska večer? Co bych dělala? Nic, vy. Nic. Nešla bys se trochu projít? Na co bych no. nešla? Ale proč? Já bych chtěl jenom tak... Co? To nic nejde. No, sukničkář, to zřejmě je. To je fakt. Jenomže fakt také je, že máme jakési směrnice, že? To víme, šéfe. Podniky hledající pracovní síly jsou povinny vybírat tyto především z vlastních rezerv. A to jste neudělali? Prosím, udělali. Hledali jsme svářeče 5,5 roku ve vlastních rezervách a nic. A nebýt naší akce, tak by nebyl dodnes. No prosím, já proti novátorství nejsem, ze zásady. Ale aby jsme nakonec nenarazili. Co by jsme narazili? My na ten nábor jdeme čistě psychologicky a v jistém smyslu dokonce i dialekticky. Ano, to jsem právě viděl. Pardon, prosím, já bych to vysvětlil. Uvažme příkladně, že v kapitalistických zemích jsou statisíce pracovních sil a práce nedostatek. U nás naopak moře práce a lidí málo. Stačí se podívat do našich novin. Pitras. Ano, prosím. Prosím, šéfe. Tady. Hledáme inženýry, lakírníky, zámečníky. Jo? Nebo zde nabízíme práci zedníkům, pokrývačům, instalatérům. A nebo tady nejlepší platové podmínky, přeškolíme, zaučíme, vyškolíme, zaplatíme. A tak jeden podnik trumfuje druhý, vzájemně si přetahují pracovní síly. Ano, a ty zase jdou tam, kde to víc sype. To je pravda. Člověk u nás sežene spíš 10 sudů laku, než jednoho lakírníka. Správně. A právě proto jsme se rozhodli pro vědecký postup. Pitras. Ano, prosím, okamžik. Tak nejprve si vždy vytipujeme příslušné profese a potom se začínáme zajímat o poznatky ze soukromého života. Registrujeme výlučně takové, kde jsme zjistili výskyt citových či rodinných komplikací, zejména pak komplex žárlivosti. Takový komplex zaručuje obzvlášť příznivou manipulaci, neboť v kladném případě stačí pouze vhodný taktický manévr a pracovní síla je naše. No budiš. Jenomže v zásadě s takovým způsobem náboru já nemohu souhlasit. A ani nesmím. No, ale zatím nám to přece docela vychází, šéfe. Například taková žárlivost. To je ohromná věc. Na tý se dá přímo budovat. Já vím. Poslyšte. Vy dva. Vy máte své rodinné záležitosti v pořádku? No, zajisté, šéfe. No. Moje žena pracuje v kadeřnictví a ta jeho... Výzkumné oddělení náboru pracovních sil Pragokov. Ano, moment, předám. Volá tě tvoje paní. Vaca? Ne, Květuško. Jistě, Květuško. Dneska přijdu brzo. Ne. Nikde se nebudu stavovat. Samozřejmě. Tak pa. Co pak, že by také výskyt citových problémů soudil vece? Má to těžký, šéfe. To víte, jeho paní chodí spát se slepice, má on taky. Aha. A vy si zase doma želíte sám košile, co? Co víte, šéfe? Košile je jako uhlí. Samo se nenakope. Propagace Pitrasová. Ano? Jak to, že nemáte? Ne, říkala jste, že ten maďarský překlad dodáte dneska. No, tak sežeňte vynímkát, mě hned zavolá, ano? Blázinec. Fajn. Jitko, prosím tě, tyhle ty diapozitivy i hned do fotooddělení, musí to předělat ještě dneska. Ale jsou už 3 hodiny, no, tak tam budou přes čas.
Vypadni. Ne, ty ne. Co? No, to je fajn, že voláš. Prosím tě, co je s Filipem? Čekám na ty prospekty. Ne, už tady měl dávno. Dále? Tak už je tady. Fajn, děkuju. No, pa. Filipku, právě jsem tě scháněla. Já jsem přinesl ty prospekty, Renátko, ruku líbám. Fajn, hodnej. To je dneska den. Dáš si kávu? Děkuju. Už jsme si spolu dlouho nesedli. Tak si sedni. Ale ne, já myslel do kavárny. Si sednout třeba někdy. Ty bys chtěl? No, to je otázka. To ti mám zase říct, jak mi na tobě záleží, Renátko. Filipku, víš přece, že doma vlastním 8letýho kluka, manžela a starou matku. Ano, ale já nespěchám. No čekat na tebe snad přece můžu, ne? Jsi moc hodný. Já tě někdy zavolám tobě domů, jo? Tak a teď už pojď. Moc ale si to sluší. Tak pa. Dobrou. Hala, tati, nemohl bych ještě počkat na mámu? To nejde, Ivánku. Maminka možná přijde moc pozdě a tatínek se ještě musí zaštupovat ponožky, víš? A proč si musí zašpuntovat ponožky? A to se zeptej babičky. Proč si táta musí zašpuntovat ponožky? Na to se zeptej maminky. Pojď, Ivánku. Dobrou noc, Ivánku. A nelámej si s tím hlavu. Ono je někdy lepší se moc neptat, víš? Ahoj, co tak pozdě? Měli jsme ještě poradu. Ivánek už spí? Babička ho zrovna uložila. Je, ty jsi mi koupil karafiáty. No, prodal jsem prázdný flašky od piva. No, hodnej. Už jsi večeřel? Jo, a co? Babička nevařila. Babička nevařila. No nevařila. Snad stačí, když vám hlídám dítě, ne? No jistě, maminko. Já jsem to tak nemyslela. Koupila jsem dva párky, mohla bys nám je aspoň ohřát? No to bych ještě mohla. Ale vezmu si s váma. Já párky moc ráda. No, tak my si dáme hořčici. Ah, vepřo knedlo zélo. Květuško, ty seš můj andílek, kdybys věděla, jak já to miluju. Vepřovo, kdy jsi naposledy řekl, že miluješ mě? Ale květi, vepřovou mám rád, akorát než jí zbaštím. Tebe mám rád pořád. Já vím. Tvůj kolega Pitras nosí do mužení aspoň bílý karafiáty, no a co ty? Každý děláme, co můžeme. Já vždycky večer stelu postele. Ty nebudeš? Už jsem jedla. A dělej. Je půl osmi, jdu si lehnout. Jo, přijdu za chvilku. Víš, jediný, co mě na našem manželství usmiřuje, že taky chodíš brzo spát. Jo, jo, to je život. Dal bych na to krk, že se teď oťas určitě láduje. Já nevím, jak to tak věta všecko stačí. Já mám někdy chuť zůstat doma a se vším praštit. Tak proč to neuděláš? Šéf slíbil, že nám přidá, takže... Ano. Neruším. Já jen, že v kuchyni svítí světlo. Nemělo by se zhasnout? Ano, maminko, buď tak laskavá. Myslela jsem, jestli jste to snad nenechali schválně. Ne, nenechali. Tak já to budu zhasnout. Děkuju, maminko. Už to začíná. Já nevím, že se nás vždycky musí ptát na takový prkotiny. Prosím tě, nebuď hysterický. Říkala jsi, že máš dostat přidáno? No a? Ale no jo. Za každou pracovní sílu zvláštní prémie a od prvního máme dostat s oťasem vyšší základ. To víš, sehnat dneska... Promiňte. Jo, promiňte. Já jen jsem chtěla, nevíš náhodou, kolik je hodin? Za minutu 8, babičko.
No a to už jdete spát? Ne, maminko, pojď. Dělala jsi něco? No, ale... No já jenže v kuchyni na zdi leze pavouk. Jo, no. Tak on ho přijde ráda chytnout. Zabít. Pavouk. Já kvůli Ivánkovi. No. Aby ho nekous. Ano, zabijeme. Ivánka. Zabijeme. Pavouka. Uklidni se. To je horor, teď má v kuchyni hodiny. Tak proč se Hergot chodí ptát nás? Hele, něco řeknu, to tě pobaví. Představ si, že Filipek mě dneska u nás v podniku zase vyznal lásku. No, to jo, on by tady měl být jeden večer s náma. Ona by ho přešla chuť na lásku. No, to jsem mu řekla. No, a co on? Oni si to znám, že takovej roztomilej blbeček. To jsem já. Nenechte se rušit. Jen si klidně povídejte. Tak, dneska začíná v televizi nový seriál. Ale, tak je to přece pravda. To by mě velice mrzelo, paní Renátko, velice. Cože tak náhle? Dobře jste si to rozmyslela. Ano. My už s manželem takhle nemůžeme žít dál. Dokud jsme dávali Ivánka do družiny, tak byl stále nemocen. Teď nám ho hlídá babička. My jsme zase nemocní z ní, jestli to chápete. Jo, chápu. Já mám doma totiž taky maminku. Tohle to znám. Takže mi nezbývá, než rozvázat pracovní poměr. Já jsem tu práci dělala moc ráda, ale... Jistě uznáte. Jistě. Promiňte. Jenže koho dám do propagace místo vás? Ha? Do té doby, než za vás najdu náhradu, rozhodně vás nemůžu uvolnit. Najde vám je můj manžel. Tu náhradu. Váš manžel? Ano. Je to totiž jeho koníček. Máme práci. To je teda kšeft. Fuj, to jsem selek. Poslat se můžeš hádat. Mzdová účetní. Ne, ale stejný srap. Starý schání do kotelny dva topiče pro nepřetržitý provoz. No, mousta. No, nazdar. Tomu já teda říkám lahůdka. Já taky. Kdyby jsme teda tuhle profesi podle šéfa měli hledat ve vlastních rezervách, tak ji nenajdeme a oba už budeme dávno v důchodu. Tak. No jasně, šéf o tom přece nemusí nic vědět. Jdu na to, mrknu se do kartoteky. Jseš naivní, tam najdeš houby. Topiči, to je ten nejúzkoprofilovější profil, který znám, zbyteče se dře. Moment, uvidíme. Počkej. No hele, je tady akorát jeden. Niklíček Josef, bytem v Praze Slivenci. Ukáž. Niklíček? No. Počkej, ten přece kdysi topil taky u nás. No jasně. No vidíš, aspoň něco. A jinak nic? Zachovalej, bezdětný, když se napije, tak žálí. Tak ho klopnem, ne? Jo, čti. Manželství vzorné. Vzorný manželství? To bylo, pane. Ale teď to mezi nima stojí za starou velu, můžete se zeptat. To je zajímavý milost, paní. A co pak se stalo? No, pane, právě že nic. Moment. Šlo vlastně jenom o králíka a o rum. Králík a rum, to se moc nerýmuje, milost paní. Tak já teda začnu tím králíkem. No prosím, povídejte. Abyste totiž věděli, nikdo v celém Slivenci ho neumí líp udělat na divoko než Niklíčková. No tak. A je to akorát 2 roky, co ji nebožčík starý mlýnek poprosil, jestli by k němu nezaskočila jako toho králíka, že by mu udělala, tak tam šla. Aha, a teďka přijde ten rum. Správně. Toho ruma měl zasejt v sobě Niklíček. Vlastně pět. Do pět? Pět rumů. Přišel z hospody do baráku a Niklíčková nikde. No, malér. On, když se napije... Tak strašně tak... žádlý. Začal Niklíčkou hledat a našel ji u nebožtíka. No, teda, u mlejnka. Správně. No? To správně, ale to byl konec. Niklíčková vyfasovala facku, mlejnek 2 a domů. Chudák ženská si z toho králíka vůbec nelízla. Od té doby spolu nemluvějí. Ani slovo. Akorát si píšou papírky.
Dobrý den. Stálý zdraví, pane Niklíček. Můžeme dál? Dobrý den. Já jsem nějaký vacák z Pragokovu a tohle je kolega Pitras. Niklíček. No, nebudeme zdržovat, ale vy jste přece kdysi pracoval u nás v podniku, jako topič, že? Proč? No, totiž, my jako, jestli byste se nechtěl k nám vrátit. Proč? No, podívejte se, my jsme teď v naší fabrice postavili úplně novou poloautomatizovanou kotelnu. Tedy, pane Niklíček, já vám řeknu něco eňo-něňo. No? A kolik byste platili? Víc, než máte teď. Do jaký třídy vás v podniku zařadili? Do druhý. Tak já vám něco řeknu. My vám dáme první. A vaší manželce taky. Jak to? Mojí manželce. Potřebujeme topiče dva. Nepřetržitý provoz, víte? Tak z toho nic nebude. My totiž spolu ne tento. Já bych to vzal, ale abych byl na place ještě s ní, tak na to nejsem zvědavý. No ale to by se přece dalo zařídit. Nepřišla byste na chvilku mezi nás, paní Niklíčková? Já? S ním já nedělám ani za Krista. Já vám to řeknu rovnou, pracuji v samoobsluze a jsem ráda, že ho nevidím. Ale moment. Kdo říká, že byste manžela viděla? Naopak, vy se oba neuvidíte vůbec. Manžel bude topit přes den, no a vy třeba v noci. Nebo naopak, jo? Vy přijdete do práce a manžel bude furt. Manžel se vrátí domů a vy budete v práci. No, skončíte šichtu, dorazíte domů a manžel nikde, protože bude topit. No, co byste ještě chtěli? No, co byste chtěli víc? No, nechtěli jste se vidět, tak se neuvidíte. A za to za všechno, bratru, o 2000 víc, než máte oba teď. Zeptejte se jí, co ona na to. Paní Niklíčková, pan Niklíček se vás ptá, co vy na to. No, tak mu řekněte, že to beru, ale noční šichty, že nedělám. Tak, paní Niklíčková to bere, ale noční šichty nedělá. Tak jí řekněte, že to beru taky. Mně noční nevaděj. Mami, táta, koukej, přinesi ti bílý kafajáty. Říká se karafiáty, Ivánku. Teda táto, ty se úplně překonáváš. Co se to děje? To bys nevěřila. Tak si představ, my jsme dneska s Otíkem sehnali dva topiče do kotelny. Víš, co to je? Dobrý večer. Ahoj, babi. Něco se stalo? No, babi, tatine, dneska se na dva topiče do kotelny. Víš, co to je, babi? Ano, počkej, ano. Já ti tady dám. Pojď spinkat, je už pozdě. Babičko, ještě 5 minut, babičko, babi. Dej to sem ani minutu, Ivánku. My si musíme s tatínkem něco říct. Babičko, vem si to. Na, na. To je pro mě? No, ne, pro mě. Já ti pak přijdu dát pusinku. Ne? Ne, Ivánko. No vidíš, maminka ti přijde ještě dát pusinku. Tak. Něco se stalo? Ano. Dala jsem dnes v podniku výpověď. Vážně? Vážně. No ne, to snad bude občas i teplá večeře. Doufám teda. Ježkovi oči, jak já bych jet. V ledničce je paštika. Má to ale háček. Co ta paštika? Moje výpověď. Vedoucí ze mě požaduje... V lednici je nějaká paštika. Bude to někdo jíst? Ano, maminko. To jsem koupila Láďovi. Aha. Máš snad hlad? Teď jsem ti dala sušenky. Ale no ne, ale... Zeptat se přece můžu, ne? Už to zase začíná. Aspoň vidíš, že to takhle dál nejde. Teď se budu moc konečně věnovat Ivánkovi. Babička se odstěhuje do svý garzonky a tady bude klid. No klid, no to je ono. Pane Koskákavá, co by nám chybělo? Je. Jenom ta pracovní síla, která musí nastoupit místo mě. No, tu si snad sežene tvůj podnik, ne? Jo, se nezmůžou ani na uklízečku. Uděláš to ty? Já? Ano, děláš to pro cizí lidi, proč bys to nemohl udělat pro vlastní ženu? Prosím tebe, seš normální, co? Už zase. Neruším. V kuchyni leze pavouk, že jo? Nudle! Nudle nejsou! Neměli by si nějaký zítra koupit? Maminko, prosím tě, tak je kup! Kup nudle, makarony, špagety, kup je, ale... Děláš to vždycky, tak prosím, děkuju. Prosím. Promiňte, že jsem si troufala se zeptat. Uklidni se. Jo, za chvilku tady bude zas. V
Včera jsem to počítal, vlezla jsem 32krát za hodinu. Počkej, tak aby jsme to nezamluvili, tak jak? To nejde. A i kdybych takovou ženskou za tebe našel, tak co jí nabídnu? Třeba vy jste nějaký podnik. Všechno už jsem vyjednala. Platové zařazení B1, čtvrtletní odměny, prémie, podíly... Jen si povídejte, nenechte se rušit. Já jdu zalejt kaktusy. Krucifix! To musí být zrovna teď! Co je? Co je? Já to překážím. A vy máte asi přede mnou tajnosti. Nemáme, maminko. Ale snad by to přece jenom mohlo chvíli počkat. Pojď, pojď. Já ty kaktusy zaleju sama. No pojď. Jak myslíš? No. Když vám to tak strašně vadí. Nevadí, maminko, nevadí. Já jsem tady asi zbytečná. Nejsi, maminko. Já už nemůžu. Právě. Tak co, šéfe? Bereš to? Prosím tě, jaká by ta ženská měla být? 5 let praxe v oboru, samostatně rozhodující, energická, no a reprezentativní typ. Asi tak jako já. No to jsi mě teda rozesmál, kamaráde. Tisková referentka, reprezentační typ. Máme tady samý mumie. Není možný, přece tam nějaká mladší musí někde bejt, ne? Jo, to se tě řekne. Moment. Hornová Miriam. Propagační referentka Národního podniku Univerzál. Ukáž, fotku tam nemá. Ne, ale za to tu stojí, že je vdaná a manžel, že je agresivní žárlivec. A nešel by se za ní podívat ty? Jo. Bojíš se dostat přes hubu, tak posíláš mě, co? No jo, a za ní teda půjdu já. Propagace Hornová. Ano? Jak to, ty štočky už měly být dávno hotové? No dobře, ale co řeknu Fabiánovi? Za týden jsme ten materiál měli expedovat do Norska. Dobře, ať mě hned zavolá. Prosím, co si přejete? Já totiž, vy asi nejste paní Miriam Hornová, že ne? Náhodou jsem. Co si přejete? Nic, vlastně jsem původně hledal tiskovou referentku, ale vy asi máte moc práce a já nakonec taky, takže... Počkejte. Kdo vlastně jste? Já jsem Petra z náboru pracovních sil, ale... Aha, počkejte, nepospíchejte. Jedno... Co nabízíte? Platové zařazení B1. Byt. Prosím. Byt. Já už jsem rok rozvedená a nucená žít s manželem v bytě, který se nedá vyměnit. Dobrý den. Pardon. Promiňte. Tak to byl můj muž. On je zaměstnán u stejného podniku jako já. No jo, no, to víte, no, tak jenže byt vám stejně jaksi sehnat nemůžu, takže poklona. Počkejte! Rozmyslete si to. Tiskovou referentku dneska nikde neseženete. Já vím, no to bych se musel na ten byt ještě zeptat někde. Já mám za týden nastoupit v Brně, to byste se musel zeptat ještě dneska. Dobře, já se zeptám dneska ještě, no. Fajn. Pardon. Tak, tak. Tudy. A přijďte dneska v 9:30 ke 15:00. No. Budu tam na vás čekat. Tady jsem. To jste vy? Já bych vás v životě nepoznal. Já jsem se trochu vylepšila. Trochu, prosím vás. Víte, přímo fantastický. Proč taková nejste pořád? A tomu byste asi nerozuměl. Tak co mi nesete? Dobrou zprávu. Jedna garsonka deluxe na Petřinách 2 měsíce po nástupu do místa. Vy žertujete. Na mou duši. Ať se propadnu. To je sen.
To musíme oslavit. Pijete sekt? Já? No tak, ani ne. Ne. Tím líp, tak se spolu opijeme. Ale deluxe. Kolik je hodin? 8:30. Už, dneska jsme to nějak přetáhli. To jo, včera už jsme touhle dobou spali. No a řekni, není to fajn. Jiní si koukají na televizi, nebo dokonce flámujou a my si pěkně. Kdo to může být? Teď v noci. Vaca, jo, to seš ty. Pitris. A. No co je? Hele, ty jsi pil, viď? No to já poznám. Teď? No, ty jsi se zbláznil. A kde seš? Dobře. A tak za půl hodiny. Co ti chce? To je neuvěřitelný. Sedíš někde v baru a hraješ si na Granda. Já bych mu tam přinesl 300. Co? Sebrala. Počkej! Bořenko! Počkej, musíme se na taxika. Jo, jinak by se tvoje mamina zlobila, že si flámovali. Taxik! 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 Království za taxíka! Tak je hrozný, co pak tady nedej, taxik. Hele, oťas, pojď sem ty kluku zlat a dej mi taky pusinku. Ty jsi teda pěkně spumplíkovaný. Fuj, tady máš ty prachy. My žádný prachy nepotřebujeme. Hele, Miriam! Miriam to zatáhla, Miriam, tohle co je můj kámoš, to je Rada Vacátko. Ahoj Vacátko. Ota Vacák, těší mě. Ahoj Otíku. Hele, řekněte si to, já jdu se na taxíka. Ale dělej, taxík. Dělej. Taxík. Ty, pojď sem, že je Pitrísek fajn. Je to docela fajn kousek. No, a ty seš, Otíku, taky fajn kousek. Počkej, já ti musím dát pouzu. Počkej, já ti něco důvěrně, ale zcela důvěrně řeknu. Já totiž budu mít byt. Miriam! Ježiši Kriste, manžel. No jo, to jsem si mohl myslet. Paráda, mužský, flámy a chlast. Já jsem rozvedená. Já si můžu dělat, co chci. Dokud bydlíš se mnou, tak ne. Domů! Řek jsem domů! Pardon, já vás žádám. Prosím? Já vás žádám. Jo, já nežádám. No, když tak hezky žádáš, tak na. Au! Jo, tak a ty já pojď. Jsem svobodná, pustě. No, já jsem vám svobodně rozvedená. Já tam nebudu, pustě. Nestrkej mi, jau! Jdem. Taxi! Halo, taxi! No tak, taxi, ty jsi teda pěkně. Tiše, tak běž kros, jestli já mám tohle za pod sebou. Mačkej, nestrkej to. No mě já za to nemůžu, že tu facku balet tobě. Jak si zvolíš květu a padej. Padej, tam ne. Do kuchyně, dělej. Do kuchyně. Počkej, tam taky nesem. Počkej, já mám žízeň. Nemáš tady něco? Hrna, jestli to ti nestačilo, co jsi vypil v té putice? Co jsi říkal té kočce? Zíral jsi co? To jo, to jsem se díval takový kus. Že jsi byl ohromenej, veď? Že mi říkala, že se jí líbím, jo. To snad není možný. Drž to. Bavíte se. No. Bavíme. Je, Květuško. Ty ještě nespíš? Nespím. Dobrý večer. Tak tohle je ten váš nábor pracovních sil. Tomuhle vy říkáte vědecký výzkum, jo? Květi, prosím tě, neukvapuj se. Tak! Co tohle, vy chceš všude samá růž? To je pravda, člověk, máš to napravit. Tak! Teď můžete v té kuchyni přespat! Vama! Dobrou noc! Vidíš? Žárlivost je ohromná věc. Ta tý se dá přímo budovat. A pojďte dá, to je dobře, že jdete. Představím vám naši novou tiskovou referentku. Paní Miriam Hornovou. Dobrý den. Hornová. Těší mě. Pitrasová. Jsem ráda, že tu budete pracovat místo mě. Pitrasová, tak to byl váš manžel, který mi zařídil tady to místo? Ano, ano. Tak tedy váš manžel.
A víte, že je docela milý, vypadá jako andílek od Murila. Ano? Tak pojďte, andílku. Já vám ukážu svoji pracovnu. Děkuji. Hodně štěstí dám. Tak, otíčku, tady máš svačinku, pěkně křupavý houstičky, mlíčko, tak a tady máš taky něco ode mě, byl velký. Tak a co tam zdová účetní, už ji máš? Ne, a objednal jsem si jenom svačinu, ty Ameriky si strč za klobouk. Ale ne, to je jako ode mě navíc, rozumíš? Ne? Já se tě o nic neprosil, co jsem dlužen. Ale nic, je v pořádku, nech to bejt. Tak koukni, jestli chceš dolejzat, tak to seš vedle. Tady máš ty prachy, tím končím. Ale, no tak ty se na mě pořád ještě zlobíš. Prosím tě o to. To už je skoro týden, co se mnou nemluvíš. Hele, kvůli tobě už jsem vyfasoval dvě facky a to mi docela stačí. Jestli chceš, klidně mu je můžeš vrátit. Oni se ti vrátí od jinut, můžeš být klidnej. Tak už se na mě teda nezlobíš. Dej mi pokoj a pamatuj si, kaštany z ohně už za tebe nikdy tahat nebudu. Ale teď já ti to taky nikdy nezapomenu. Víš, jaký teďka máme s Renátou doma klid? A co jste udělali s babičkou? No tu jsme odstěhovali zase k ní do bytu. Vždycky k ní kluka vodíme na sobotu a na neděli, víš? A co tvoje žena? Květa? A je teď na mě jako Milius. Někdy mám pocit, jako kdybych u ní stoupil v ceně. Třeba na tebe žárlí. Myslíš? A ta tvoje nežárlí? Nežárlí, no. Za prvé nemá proč. A za druhý ona to ani nemá v povaze. Žárlivost? To není nic jiného, než nedostatek sebevědomí, milá Květuško. Banální komplex méněcenosti. Vyplývající z neschopnosti realizovat se pracovně nebo společenství. No jo, no, když vy to umíte všechno tak efektivně vysvětlit. Je to moc jasný, není. Prosím, ne. Jestli narážíte na ten flám tenkrát s tou Hornovou, tak za to váš otiček vůbec nemůže. To spunktoval můj manžel. No jo, nevím. A co je ta Hornová vůbec zač? Můžu vás uklidnit. Jako ženská nemůže konkurovat ani jedný z nás. Ne, řekněte Karasovi, že to musí hned předělat. Je to nepoužitelné. Ty reprodukce jste poslali? Kdy? Dobře, tak vervě, děkuju. Pojďte dál, už na vás koukám. Je. Já vám pomůžu. Děkuju. No, co se tak na mě díváte? Teda to snad ani nejste vy. Ale jsem. Kruci, vy jste ale kus. Co se to s váma stalo? Mám od včerejška vlastní byt. Tu maškaru jsem nosila kvůli manželovi, aby nežálil. To vše? To jsem nevěděl. Nechtěla byste mi někdy něco o sobě vyprávět? Ale. Víte, že bychom se tak někam někdy posadili. A co paní Renáta? Prý jste se jí léta dovořil. No to víte, je teď v domácnosti a potom taky ten její manžel. Ano, počkejte, ten její manžel je velice schopný. To místo tady mi opatřil on. No, já mu tuhle pofiderní schopnost moc nezávidím. Co je? Pardon. Já se omlouvám, máte tady poradu, ale šéfe, my jsme ji našli, máme ji. Cože? Řekněte to ještě jednou. Máme ji. Jednu živou, opravdovou, kvalifikovanou, zkušenou, mzdovou účetní. Vodu. No to je snad zázrak. Soudruzi, slyšeli jste? Budeme mít mzdovou účetní. Teda, jestli jsem vám věřil všechno, tak jak se vám to vypekanici podařilo? Našli jsme ji ve vlastních rezervách. Ve vlastních rezervách. Podle vašeho příkazu, prosím. Soudruzi, snad nejdřív ten náš výrovní plán, ne? Ano. Pojďte se mnou na chvíli ven. Pojďte. Já jsem za moment tady. Budu to hned. Slyšte, Vacáku. A teď s pravdou ven. No, totiž, jak bych to řekl. Aha, tak žádný rezervy, jo? Vy jste na to šli psychologicky, že jo? Šli. Jo. Ale úplný román, šéfe, tak představte si... Člověče, o tom nechci vůbec nic slyšet. A bylo to naposled. Ano, prosím.
Kde ji vůbec máte? Ve vrátnici. Hlídají tam Pitras. Tady jméno, adresa, bydliště a Hulkovým písmem. No jo, prosím tě, neblbni. Víš, kdo ta paní je? Naše nová mzdová účetní, čověče. To mi nic neříká. Předpis je předpis. Pragoko, vrátnice. Pitras? Pitras. Jo, takový by tady byl. Až tady telefon. Haló, kam pak, pane? Haló? Pitras? No prosím, u telefonu. Kdo volá? Já vás špatně slyším. No co říkáte? Haló? Mluvte hlasitěji, neslyším. Čeho? Pardon, jenom takový malý dotázeček. To bude hned, to bude hned. Pojďte kousek stranou. Fogl. Druh pospol, náborové oddělení. Vy radíte být paní Koušková z dva účetní z Radotína, že? No, to teda jsem. Po co vám jde? Podívejte se. Nešla byste radši pracovat k nám? Platové zařazení. Římská dvě, maximální prémie, náborový příspěvek, 1500 a možnost sauny přímo na pracovišti. Tohle vám tady asi nabídli, že? No teda ne. Takže? Tak. Já to tedy beru, šéfe. Fajn, ale honem, venku máme vůz, venku máme vůz. Haló, že co? Hergot, já vám vůbec nerozumím. Říkáte na koho? Na kopito. Ale nedokopete to do kopita. Víte? Nevíte? Ani stroč skr? Ne? No nevadí, nevadí. Děkuju vám. Pryč, klofnul nám i před nosem. Kdo? Fogl, z Drupospolu. Já ho poznal. Mizeru. No, a jsme v rejži. Ale ti nepovídej. Co? Nic. Pořád stejně. No, jako žena v domácnosti. Sama, pochopitelně. Ne, Ivánek si dělá v kuchyni úkoly, tak nemůžu moc nahlas, víš? Pořád stejný stereotyp, no. Ne, já si nestěžuju. Podívej, mám hodného chotě, solidního, věrného. Dneska mi zase určitě přinese 5 bílých karafiátů. Já to mám vždycky, když vody vzdá láhve od piva. Ach jo. Co? Ne, to neříkám. On byl Láďa vždycky takovej poctivej ťuňťa, no. Ale je s ním dost velký nůďo, víš. Co? No, možná, že kdyby měl nějakou ženskou. Nebo kdybych ho aspoň mohla podezřívat. No, právě. Víš, Filipe, každá ženská by měla mít pocit, že o toho si ho musí nějak usilovat, jo? Nebo že je žádoucí taky pro jiný, chápeš? Prosím tě, Filipe, co? No, komu to mám říct, když ne tobě? Promiň, já jsem si to neuvědomila. Co? Něco nového v podniku? Nic, jo. Ne, Láďa ještě v práci. A na něj čekám z večeři. Tak dobrou. Hezky spínkej. Já se zblázním. To snad není možný. Je. Šmankote, to seš ty? Jo, promiň. Musím s tebou mluvit, nutně. Ty kytky jsou pro Květušku. Jo, určitě. Spíš nějaký průšvih, co? No, to taky. Ježiš, ty už jdeš spát, jo? Ne. Já už jsem spal. Představ si, Renáta na mě nežárlí. Vůbec. No a? No, říkala to do telefonu Filipovi. Že prej se mnou nudí, protože nemám žádnou ženskou a tak, že o mě nemůže bojovat. A Filip je kdo? No to je ten ubrečenej Romeo, co o něm říkala, že je roztomilej blbec. Aha, pojď do kuchyně. Tak to je moc podezřelá věc, Pitrísku. A říkala, že je s tebou nudil? No, že prej jsem poctivej čunťa. No to teda fér. Tak koukni, Pitrís. Žárlivost, to je ohromná věc, na tý se dá budovat.
Založili jsme na téhle teorii nábor pracovních sil, tak s tím dáme do pořádku i ty tvý rodinný záležitosti. No. A jak? Jednoduše. Vrátíš se teď zpátky domů a uděláš přesně, co ti řeknu. Tak jsem tady. Teďka právě jsem dorazil. Jseš tam? Ano. Dneska jsme měli strašný fofr. Co děláš? To bys neuhád. Čtu svoje milostný dopisy, který jsem ti psala, než jsme se vzali. Fakt? A k čemu je to dobrý? K ničemu, ale je to zajímavý. Schválně. Miláčku, je mi smutno, když u mě nejsi. Mám stále strach, že tě ztratím, že se necháš okouzlit jinou ženou. Přijď, strašně tě potřebuji, líbá tě tvoje Renáta. Tohle, že jsi mě psala? Jo, jo. Ukáž. Divíš se, co? To se divím teda. Dneska už by si mě to nenapsala, viď? Ty snad mě ano. Jdu ti ohřát ten guláš. Tak jo. Vlastně ne, počkej. Já nemám hlad. Já už jsem večeřel. Jak to? Kdy? Asi před hodinou. Potkal jsem tu Hornovou. Hornovou? No, zašli jsme k šuterům něco pojíst. To je docela zajímavý. Tvrdili jsi, že jste měli moc práce? No, to taky, ale ona se potřebovala vypovídat. Říkala, že má nějaký problémy, tak to víš. Vypovídat? No. Tobě, jo? No, mně. Ale večeři si zaplatila sama, to snad mě znáš, ne? Hm? No, jsem čekala, že mě přineseš karafiáty. Aha, no jo, pravda, flašky jsem prodal. A na karafiáty zapomněl. No. Hlavně, že ses vykecal s paní Hornovou. Dobrou noc. Oťas, tady Beatrice. Cože, ty už jsi zase spal? Tak promiň, já jsem ti jenom chtěl říct, že to zbaštila. Co? Haló, jseš tam? Jo, to jste vy? Dobrý den, promiňte. Já hledám paní Miriam Hornovou. Hned ty vedlejší dveře. Ano, děkuju. Promiňte. Prosím. Promiňte. No ne, Beatrice, prosím tě, co tě to napadlo? Já přece nic neslavím. Já vím, no. Posaďte. Slyšel jsem, že prý už bydlíte, tak jsem přišel pogratulovat. Děkuju. Ale my dva si přece tykáme, ne? No jo, vlastně, no jo, to je pravda. My si tykáme. A co jinak? Co křičíš? Já křičím, jo. No jo, ne, dík. A jsi tady spokojená? Že se ptáš, za všechno stejně vděčím tobě. No, prosím tě. Beatrice, já mám nápad. Já ti napíšu telefonní číslo a adresu ke mně do garsonky a přijdeš mě navštívit. Jo, platí? No, platí, fajn. Do garsonky k tobě přijdu. A vezmeš sebou svoji paní. Co říkáš? No, vemu. Ta bude mít teda určitě radost. Ahoj. Roku líbá, Renátko. Jsem se bál, že nepřijdeš. No, tak vidíš, co se děje? Nic, nic. Jenom jsem tě chtěl vidět. No, ale do toho telefonu jsi měl dost rozčilený hlas. Ale to se ti zdálo. Pardon. Psa, dvě kávy. Pospícháš? Ne. Naopak, zavolala jsem babičce, aby pohlídala Ivánka, kvůli tobě. Jseš tak hodná.
Jak žiješ? Jako poustevník. Když se večer vracím, je doma smutno a prázdno. Půjdeme spolu někdy do divadla, jo? Ty jsi tak hodná. Ani nevíš, jak mi v podniku chybíš. Ale. Slyšela jsem, že se dvoříš paní Hodnový. Já? Prosím tě. No tak vidíš, mě podezíráš. A tvůj vlastní manželí nosí kytky. Cože? No tak proto jsi mě volal. Podívej, nic mi do toho není. Ale na vlastní uši jsem slyšel, že si tykají. Říkala mu Pitrísku. A pozvala ho dokonce k sobě do garsoniéry. Ale... Měl jsem raději mlčet, viď? Ne, naopak. Ty, Filipku, já už budu muset jít. Prosím? Tak, ale ty lísky do divadla určitě kup, jo? Do lože. Co? Já ti zavolám. Ale... Papa. Kávičky, prosím. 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 Můžu dál? Dobrý den, paní Pitrasová, to jsou k nám hosti. To je od vás hezké, že jste se přišla podívat. Vypadáte moc hezky. Vy taky. To je paruka? Tu jsem nosila předtím, abych se zhnusila manželovi. Prosím, neposadíme se? Máte úspěch, co? Bílé karafiáty. Zajímavé. Co je na tom tak zajímavého? Můj manžel mi taky nosil bílé karafiáty. Taky 5 kousků. Jenomže už nenosí. Teď jsou najednou náhodou tady. No tak tyhle ty karafiáty mi náhodou Pitrísek opravdu přinesl. Pitrísek. Pitrísek se s vámi najednou taky tyká. Dokonce s váma chodí na večeře. Jak mi nepříliš ochotně přiznám. Na večeře? Se mnou? Podívejte se, já jsem nečekala, že mě padnete okolo krku a že se přiznáte. Pokračujte. Ale chci vás ujistit, že mě váš poměr, pardon. Váš citový vztah k mému muži absolutně nevadí. Naopak. No když naopak, tak proč teď z toho děláte detektivku? No. Jsem ráda, že aspoň nezapíráte. Teď vím, na čem jsem. Domluvila jste? Definitivně. No počkejte. Mějte se fajn. Pragokov, nábor pracovních sil. Je, ahoj Miriam. Miriam. Cože? To není možný. Renáta u tebe? Jo? A co jsi řekla? Aha. Jo, no to snad... Já ti... No to mě samozřejmě strašně mrzí. To mě strašně mrzí. Já ti to vysvětlím, Miriam. Všechno ti to vysvětlím, ano. Dobře. A děkuju. Tak co? Já si pravdu. Už to funguje. Renáta dělala Miriam krava. Co jsem tě říkal? Kam jdeš? Musím domů, já jí to všechno řeknu. Ale blázniš, to tě nesmí ani napadnout. Ale proč? Přece jí v tom nenechám. Ale naopak, jen v tom Renátku klidně nech. Říkala Nuďo, tak teď má aspoň o čem přemýšlet. Myslíš? Jen aby neprovedla nějakou skopičinu. Tak jsem tady. Přinesla jsem vám věci od manžela. Pojďte. Služebník, tady 2 kuférky, kam to přijde? Zaneste to vedle. Samozřejmě, fujte ti a dovolíte. Co to vyvádíte? To je ta detektivka, o které jste mluvila. Ty kufry hoďte na stůl. Správně, hodíme to semhle, hopla. No, jen když se bavíte. Nejdřív vy, teď se bavím já. Počkejte na mě dole, zavezete mě ještě domů. Prosím, já se poroučím, dobrou noc. Mohu vám něco nabídnout? Děkuju, nabízet budu taky já. Tady je seznam... Zavením. O.
Tady je seznam manželových svršků. 10 spodků, 2x trenýrky, 5 košil, několik ponožek, jeden kapesník, on víc nemá. To je ten žlutý kufr, ten červený, 2 obleky, pardon, kartáček na zuby a holicí strojek. Jakmile se s ním domluvím, pošlu vám ho i s inkasem. Prosím. Děkuju. No moment, počkejte. Mnoho štěstí. Co se to tady děje? Vy? Paní Pitrasová, já z Dobice. Tak vy taky. Jak to taky, jak to taky? Posledně neposlouchají. Jak tak koukám, tak vidím, že ta pilná dáma tady to tahne s váma a současně i s mým mužem. No Miriam, tohle to doufám, myslím, tedy vysvětlíš, co? Ať je to všechno idiotský! Ani bych neřekla. Mému choťovi říká něžně andílek od Murila. Jak pak říká vám? Ježiši. Taky zajímavý jméno. No, takže se budete muset domluvit. Sem byste se tří nevešli. Mám usta? Renátko! Jseš doma? Jo. Co jí chceš? Je, babi, ty jsi tady zase. A to už jako na furt. To by se ti hodilo, viď? Přišla jsem si jenom pro Ivánka. Ivánku, pojď. Tati, maminka je v koupelně a maluje si pusu. Ty mlč, jdeme. A ty se styď. Je. Už před tím dítětem, ty proutníku. Pápa, tati, a drž se, drž. Je, Renátko. Jak to vypadáš? Co jsi tam na sebe? Na parádě, a to je, ale to je hezký, víš? Ty voníš. Ty voníš. Podívej, tyhle ty medy si nech pro Miriam, ano? Na rozloučenou nám zní. Počkej, jaký medy na rozloučenou? Však ty víš. Co? Můžeš se k ní rovnou odstěhovat? Kufry už tam máš taky. Kufry u Miriam? Když už tam mám i kufry. To mi nemáš co říct? Ne, vůbec ne. Láďo. Láďo. Pojď. Jak jsi mi tohle to mohl dělat? No tak neblázně. Já jsem kvůli to bych ale neblázně. Já tě mám tak ráda. Nikdy nikoho jiného nechci, jen tebe. Ota, tak jak to vypadá? Držíš se? Co? Aha, tak se drž. Nepovoluj. Nepovoluj. Drž se. To víš, že ano. Tak zítra. Ahoj. Kdo to byl? To byla ona, Miriam. Ale ne, Ota. Ne, že byla to ona, já to vím. Tak se podívej z okna, volal z budky. Možná, že ještě uvidíš. No, je tam. Právě odchází. No vidíš, to byl všecko jenom humbuk. A nebejí toho, že jsi říkala Filipkovi do telefonu, že se mnou nudíš. Počkej, ty jsi to slyšel? No jasně, proč bych tohle všecko jinak dělal? A ty kytky jsem taky Miriam přineskoval, aby to Filipek viděl. Teda, to je ale sprostý. Proč? Chtěl jsem ti dát pocit, abys o mě mohla usilovat. A to s tou večeří, to jsi taky vymyslel? Taky. A dokonce jsem se připravil doma o ten guláš. To je zajímavý. Proč? Co je na tom zajímavýho? Jak to, že si tykáte? Mě to zavinil ten flám. No a taky kvůli tobě musel jsem sehnat tu pracovní sílu, víš? Teda, kdybych tohle věděla. No tak, tak už nežárlíš. Já? Proč? Tak já doběhnu k Miriam pro ty kufry, jo? Nebo jestli chceš, tak můžeš jít se mnou. Ale ne, klidně jdi sám, mě to přece vůbec nevadí. Tak jo, tak já jsem za chvilinku zpátky, jo?
Filipe? Renáta? Jsi rád, že ti volám? Ale nic, nudím se. To je neuvěřitelný. Ty seš ale osel. Já vím, jenže to máš těžký. Nejdřív začala brečet, pak mě padla kolem krku a pak naříkala, že chce jenom mě. No, no a o to přece šlo. Začala žádlit. A ty místa, abys na tom začal budovat, tak si všechno vybalil. Já bych na to dal krk, že potom zvadla. Zvadla? Ráno už mě neudělala ani snídani. Dobře ti tak, to by taky tak něco poradit, jako kdybych mluvil s kňourem. A já na tyhle si figle nemám povahu. Protože jsi solidní ťuňťa, máš co stěl. A tvoje Renátka pocit, jak je důležitý mít Filipa. Prosím tě, proč do toho pleteš klasiky? Houby klasiky, to je ten roztomilej blbeček, co ti leze do zelí, víš? Vlastně jsem na tom vydělal. Od té doby, co se nechala toho zaměstnání, máš aspoň pro mě víc času. Viď? Co tvůj manžel? Nic. Právě schání nějakou jeřábnici pro svůj podnik. Jeřábnici. Ano, ohromně zajímavé téma, že? A, promiň. Mária Kryžuchová, jeřábnice, 35 let. Pracovala dřív v Praze, ale pak se provdala za Juraje Kryžucha. A teď dělá na Slovensku. Kde? Národní podnik Slovkov, Poprad. To se za ní poštracháme až do Popradu. Šéf říkal, že mu všechno úplně fuk. Povídal doslova, že než by měli v montážní hale stát, tak aby jsme mu tu jeřábnici přitáhli, odkud budeme chtít. No vidíš to, to bylo pořád řečí. O rezervách a najednou jsme mu dobrý. Ale co by se nenašla nějaká, která by nebyla tak z ruky? Našla. Ale šanci máme jedně u týhle. Proč? Tobě se líbí, ho? Neříkám, že nelíbí. Ale ta holka má v Praze mámu. Co kdyby se k ní chtěla vrátit? No dobře, co jí nabídneme? Šéf slíbil, že od příštího kvartálu přifaří do našeho podniku maséra a kosmetickou poradnu pro ženy. Jo, apropo, s tou Hornovou. A... Vím, radši o tom nemluv. No tak to byl omyl, víš. Tvůj manžel totiž... Budeš o něm mluvit ještě dlouho? Ne. Já jenom, jestli víš, že ona to nepekla s tvým chotěm, ale... Přestaň. Vypadáš dneska moc hezky. Pokračuj. Nevážně, Renátko. Ty víš, že ses mi vždycky líbila, ale kdybych měl jaksi tobě a Láďovi nějak překážet, já můžu čekat. Víš, mě stačí jenom když... Myško, mi připomínáš? Ne. Myškina. Rozumím. Dostojevský. Idiot. Jo. A to mám být jako... Renátko, počkej, prosím tě. Ano, tak počkej, neutíkej. Jste to vy? Já vás hned nepoznala. Je, paní Květuška, jdete z práce? Ale no, to víte, letím ještě nakoupit, doma s nejpak do samovou obsluhy, pak domů vařit. Člověk někdy už lítá s vyplazeným jazykem jako fox terrier, že? No, to znám. No a člověk nemá ani čas pořádně se učesat. No ale pusinku byste si snad namalovat mohla, ne? Nejste ještě tak stará. Jo, to můžou. Paničky, co nic nedělají, chodí si ke mně ondulovat. Mikáda, víte jenom, že... Ježišmarja, promiňte, já jsem to tak nemyslela, ne, to Míst. já jsem si... No, už se ne, stalo. Já jsem si to neuvědomila, opravdu, já odpustte, tak já no. Jdu, abych to radši stihla, jo, naschledanou. Naschledanou. No, slyšel jsi? Já nemám slov. Koukám. Láďa by se mě zastal. Tak v západní Evropě má dneska asi 15 milionů nezaměstnaných a my se tady můžeme strhnout, aby jsme ulovili jednu jedinou obyčejnou jeřábnici. No, a co bys chtěl? 15 milionů nezaměstnaných jeřábnic? To jsem teda neřekl, ale co když nám madame Kryžuchová neskočí ani na tu kosmetickou poradnu? V tom případě zbývá jediný, že skočí po nás. Čti.
Vdova, pozor, trpí na blondiáky. No? No, to se teda zrovna o tobě říct nedá. Nevadí, pořídím si blond paruku, ne? No, mousta, a co dá? Tohle, ubytujeme se v hotelu a budeme se chovat nenápadně. A když to bude nutný, budeme v Popradu hovořit třeba i slovensky. Jasný? Mačka, tu mačka, počuješ ma? Na mňa nezabrala koniec. Tu kocur, počujem ťa. Keď bude volať čo nového, zavolám ťa. Koniec. Prepáčte, hľadám istú pani Kryžuchovú. Naozaj? A no. Prečo? Já jsem se len chcel spýtať, kdybych věděl, jak se to řekne. Hele, vy jste Pražák? No, ta Kryžuchová, nejste to náhodou vy? A víte, že jo. Aha, nemohli bysme kousek stranou? No, tak sama i dovidenia. Dovidenia. Tak, co byste rád? Jestli dovolíte, já jsem Pitras, Pragokov, nábor pracovních sil. Aha, tak to už jste pátej, co mě přetahuje do Prahy. Pardon, ale máte přece v Praze maminku. Odešla jsem pracovat na Slovensko, abych si od ní odpočinula. Jo, to znám. Hm. A co znáte ještě? Tak ku příkladu, že máte ráda blondiáky. Tak ty už ráda nemám. Ne, jak to? Tak, prostě mi všichni zklamali. Počkejte, a nepřišla byste si aspoň popovídat? Já mám tady s sebou kámoše. Blondiáka. Ne. On to má nahoře spíš bez. Úplně? Skoro. Tak to bych přišla. Takový mužský bejvaj obyčejně solidní. Jo? No. No to on je solidní. Jo. My bychom vás čekali večer v 8 ve Virginii. Platí? Tak jo. Přijdu. Tak naschle. Naschle. Budeme se těšit. Tady kocour. Tak polez fešáku a tu paruku zahoď, ona má ráda plešatý. Tak nekonečně krásná je pre mňa tvoja láska, že keď ja teba mám, smutok a žiar už nepoznám. Možno sa len zahrávaš, keď lásky slov mi dávaš. Ale ja to s vami myslím vážne. Maruško, já vás poslouchám. Podívejte, platové zařazení se lomeno 3, sílové prémie, odměny, podíly a akordová úkolová mzda. Pokračujte, máte velmi příjemný hlas. Současně nabízíme výkonnostní příplatek, možnost rekreace v tuzemsku a kromě toho budeme v podniku disponovat kosmetickou poradnou. Vy jste ďábel. Já do té Prahy snad opravdu pojedu. Skutečně. Takže můžeme doufat? Mm-hmm. Ale když, tak kvůli vám. Jste totiž vyloženě můj typ. Strašně. Tak jak tak na vás koukám, víte, že vám to moc slušelo? Jako kdybyste k sobě patřili. No vidíte, a já panu Otíkovi právě vyznala lásku. Vážně, ale vy jste se mu taky hned líbila, hned jak v Praze viděl vaší fotku. Víte, Otíku, že jo? Jak se páčí, vínečko, prosím. A vínečko, já vám to potřebuji. Ne, děkuji. Je, a vám pošlete. Člověče, to nemůžete dávat pozor. Prepáčte, prosím, ale já skutečně milostivá paní za to. To už je privela. Budeme si stěžovat. Tak. Ne, nevajte se, prosím, ale ten pán to měl. No, dovolte, láska, nic, prosím. Mě vynechte, jo? Prosím, já platím.
Jdeme. Malé, to bože. Počkejte, hodinčku. Pardon. Pardon. Hezký pokoj. Ten hotel tady bude asi pěkně drahej. To jo. Prosím tebe, proč jsi z toho baru tak rychle vystřel? Nebylo to nějaký blbý? Co jsme tady na diety, ty chytrej. Za chvíli by začala objednávat sekt, jako kdybys to neznal. Asi jo. Důležitý je, že máme jedábnici, ne? Počkej. Ty její šaty politý vínem. Co? No jo. V tom baru přece huby věděli, kdo ke komu patří. Proč? Mám nápad. Napíšeme stížnost. Vážený pane vedoucí, dnes večer jsem byla se svým manželem ve vašem baru Virginia, kde mi číšník polil zcela nové šaty červeným vínem. Doufám, že mi vzniklou škodu nahradíte. Renáta Pitrasová, Praha Nusle, Boleslavova a tak dále. A tak dále. Ty zbláznil jsi se? Jseš normální, co do toho pleteš Renátu? To uvidíš, nech se překvapit. Řávnice, ale akademik, to je neuvěřitelné. Tak tohle já beru. To víte, šéfe, snažíme se. Ale dalo nám to zabrat, šéfe. Já vím, pamatujte ovšem, že nic nevím a na nic jsem se vás neptal a koukejte držet zobák, rozumíte? Ještě. Však se neschodíme pod ní. Jo. Tak co? Jde to? Ale jo, docela jo. A co paní? Nestýská se jí tam, když je tam samotná v těch jak... V čulicích, jo. To víte, že stýská. Jenže my se teď tak málo vidíme, že se na ní dokonce v občas těším i já. No, jo, jak se říká, odříkanýho chleba největší... Krajíc. Tak jen dál. Jdeme. Mě člověk nevěřil. Jak tak koukám, tak ty vaše náborové fígle dokonce pomáhají utužit i manželské vztahy. A to jsme původně ještě chtěli. Je, hele, Niklíček. A náš topič. Dobrou noc. Jaký pak dobrou noc, náš dobré jitro. Pane Nikliče. Jo, dobré jitro. To má teď moje stará. Za chvíli přicválá, tak já musím zmizet, aby jsme se nepotkali. A vychází vám to? Jo, nachlu. Já už pomalu ani nebudu vědět, jak vypadá. To byl od vás výborný nápad. Já pádím. Dobrou. Vidíte, šéfa, to jste říkal rezervy. No. Kde bysme byli, šéfe? Halo, okýbu. Moment. Ježiš. Promiňte. Počkej. Já jsem jenom chtěla něco tady Otíkovi, jestli nevyrušuju. Vůbec ne. Ona vám říká Otíku? No, ona mu říká normálně Otíku. Ano, ale jenom jaksi v rámci služebních povinností. Tak. No to prosím. Prosím. Tam jdem, ne? Máš rozum. To musí zrovna před nima. A co? Já se za svý city nestydím. Šla jsem do Prahy kvůli tobě, tak ať to všichni vědějí. Ale co tomu řekne moje žena? No, to mě nezajímá. Jo, a po šichtě na mě počkáš v kanceláři. Udělám ti něco k večeři. Tak pápa. Dobrý tro. Nevíte, jestli už je pryč? Kdo? Co? No já se ptám, jestli můj manžel už je pryč. Jo, aha. Promiňte, paní Niklíčková, před chvíli odešel. Jo, tak je to dobrý, děkuju. Děkuju vám.
Haló, dobrý večer, Květuško. Já volám z kanceláře. On totiž Otík dneska přijde později, má tady ještě práci. My teďka scháníme to... skladnici, jo, to je nápad, skladnici. A ano, ne, ne, z večeří s ním nepočítejte. Ano, jo, vyřídím. Tak nashledanou. Co říkala? Řádila co? Ani se neptej. No jo, ale to je tvoje vina. Vždyť já s tou jeřábnicí už propendil 4 večery. Prosím tě, ty jsi dobrej, co pak za to můžu, že jsi pro ní takovej sexy? Tak, jsem tady. Dobrý večer. Připravujete zase nějaký návor, co? Ne, on Otík tady bude teďka vyvolávat. Hledá duchy. Ne, duchy, ne, fotografie. Ano, tak, tak se tady mějte fajn, tak já letím. Ahoj. Tak, a teď seš celý můj. Maruško, prosím tě, já totiž, abys rozuměla, práce, víš? Práce, jo? A já mám pro tebe překvapení. Jaký? Usmažím tě k večeři. Jatýrka. Co, jaký? Telecí. Jo. Já mám co? Totiž čas, kocourku. Víš? Ahoj. Jak to, co, co to vyvádíš? To bych se snad měla zeptat spíš já tebe, ne? Proč? Proč ty mě? Nevinátko. Co se stalo, prosím tě? Dostala jsem dneska zajímavý dopis. Z Popradu. Vážená soudružka Pitrasová, v té keď jste byli s vaším manželom v našem bare Virginia. My jsme spolu byli v bare Virginia, jo? Popradu. Stěžovali jste si na nášho čiašníka, který vám polial šaty červeným vínom. Chceli jsme vás informovat, že čiašník Laco Kuchárek se vám sebakriticky ospravedlňuje. Cestovnému ruchu zdar. Renátko, prosím tě, já naozaj, co to kecám naozaj? Dost! Měl jsi tam ženskou. A nejen v Popradě, máš je prostě všude! Všude! Ne, všude ne. To není pravda. Podívej. Tu manželku, co si v tom báre polial červeným vínom, tu mi vysvětlíš a nejpozději i hned. Ano, my jsme byli v baru. Ano. No tak... Baru? Tam jsme byli. Ano. Trošku jsme... Se přiznáváš? No, proč bych se zbytečně přiznával? Já... Je, hele, ona Maruška. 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 Ale ne, já jí pozval, že si trochu popovídáme, jako že je z Prahy. A dál? No, a dál, no chtěla si trošku zatancovat. Zatancovat? Aha, tím to začalo, co? Tak teď si zatancuju já s tebou. Stoj! Stoj! Ty chlíplíku! No, ty prýte! Já tě zabiju! Já tě uštím! Počkej, mě udusí. Nazdáreček, máte tady návštěvu. Já? Po vaši paní. Květuško, do něče jsem pustili? Jak vidíš? Přinesla jsem ti totiž večeři. Ale já tam mám zrovna... Co, tak co je? Ti to vystydne. Dobrý večer. Aha, to asi bude ta skladnice, viď? Dovolíš. Dobrý večer. Ahoj. Co tak pozdě? Ach, to víš, Láďa. Přiznal se, že ten dopis z Popradu byl taky podfuk, abych žádlila.
Není naivní. No tak to se teď budeme bavit o Láďovi, nebo co? Promiň, co vůbec hrajou? Otelo. Aha. No vidíš. Včera mi Láďa tvrdil, že byl na americkém filmu. A když jsem si to v tom kině ověřovala, tak řekli, že vůbec nehrajou. Že jsou v adaptaci. Tak už zase Láďa. No, jak to myslíš? Že mám toho tvýho Ládi až po krk, prosím tě, plný zuby. No. Snad nežárlíš. Já žárlím, ty žárlíš, prosím tě. Na toho tvýho Láďu, blbýho, pitomýho. Já žárlím, ty žárlíš. No, ty se žárlivosti úplně zelený. Co to říkáš? Ty jsi zelená, se na sebe podívej, prosím tebe. A víš co, buď tak laskavá. Vles mi na záda. Tak, slnčí na smetaně, to si dáš, Květuško, otíček si dá záležet, knedlíčky budou za chvilku, bude si k tomu psát pivečko nebo víno. Hele, nevnucuj se, mě tímhletím tajtrlikováním nedojmeš. Ale no tak, Květuško, už zase začínáš, člověk se tady snaží. Měl se snažit dřív. Ale když jsme si všechno vyříkali, tak o co tě ještě jde? O tu tvoji jeřábnici. Ale s tou už přece v podniku rozvázali pracovní poměr. Mně nejde o podnik. Mě zajímá, jestli si ho s ní rozvázal ty. Žádnej nebyl. A my teď budeme muset s Pitrýsem sehnat náhradu. Samozřejmě jeřábníka. Pro tvůj klid. Pro můj klid, jo? Děkuju. Tak se podívej, abys zas byl klidnej ty. Ano. Já jsem dneska dala výpověď a zůstanu doma. Ano. Aspoň budu mít čas, abych si na ty tvoje rejdy pořádně posvítila. Jistě, zajistě. Doufám, že to bereš, šéfe. Děkuju. Víte, soudru vedoucí to je tak. Ona si kde jaká ženská myslí, Bůh ví, jak je to terno, nechodit do práce, zůstat doma. Jenomže to má svůj rub. Najednou má člověk víc času, začne se patlat ve věcech, na který dřív čas neměl. Vy mi jistě rozumíte. Chápu. Víme přece své, že? No, právě. Takže bych zase ráda šla dělat. Kdyby to šlo. Šlo. A můžete se dokonce vrátit do své kanceláře. Vážně? A co paní Hornová? Okamžik. Paní Hornovou si posadím k sobě jako sekretářku. Chceme se totiž vzít. A takhle aspoň budu mít neustále na oči. Vy mě jistě rozumíte taky, co? Ano, samozřejmě. A co váš manžel? Pracuje pořád ještě v tom náboru? Ano, ano. On je totiž výjimečně věrný člověk. Zvlášť pokud jde o ten jeho podnik. Nazdar, chlapci! Tak co, do terénu. Ale Fogl, ty na nás nemluv, v tom s tebou učení ti hned tak nezapomenem. Jo, to byl teda pěkný podraz. Že zrovna vy dva mluvíte o podrazu. Co tím chcete říct? No, jenom to, že o vás máme taky docela zajímavý informace. Jaký? No, třeba jak jste verbovali lidi pro svůj podnik. Tu nahrávečky na magnetáče. On jde za teorie žárlivosti, no. Co od nás chceš? Abyste šli dělat k nám. Potřebujeme nutně jednoho zedníka a jednoho pokrývače. Cože? No co? To víte? Nejsou lidi. Slyšeli jste, pánové, slyšeli. Blázníte? Dělat u vás jedníka a pokrývače my? My? My. Jo. Jinak ten váš případ hodíme vejš. A nahoře by se o tu vaši náborovou prásičku dost zajímali. Hele, on nás vydírá. Pardon, jdu na to čistě psychologicky. Přesně jako vy, pánové. Tak co, šéfové, berete? No. Co nám zbývá? Bereme.
No vidíte, já věděl, že se dohodneme. Račte. Ale nemějte strach, mládenci. My vás zaškolíme, zaučíme. Dostanete nejvyšší platové zařazení. Úkolovou mzdu, přesčasy, prémie, podíly. Navíc jsme v našem podniku instalovali manželskou poradnu a v létě vám umožníme rekreaci v Bulharsku. Dále vám nabízíme v našem podniku. To je to nejkrásnější.